Hezky moc děkuji za slovo a děkuji taky za pozvání sem k vám. A na úvod bych chtěl říci, že když jsem přemýšlel, či bych mohl přispět do této diskuze nebo do tohoto fóra, tak jsem se snažil vymyslet něco, co není tolik zmiňováno v médiích, čím se tolik nepíše, což bylo docela těžký úkol, protože, jak víme, tak tohleto téma vybudí sdělovacím prostředkům už dlouho a je probíráno ze všech možných stran. Ale to, co mě vyprovokovalo k té dnešní promluvě, je určitá snaha lidí, kteří jsou, dejme tomu, že bych to zjednodušil, proti imigraci, nacházet nějaké alternativy, a tady už jsme u toho, co nás spojuje s tou dnešní akcí, nacházet nějaké alternativy vůči migraci, a to tím stylem, že v podstatě migraci nějakým způsobem zakážou nebo ji zastaví a navrhnou nějaký způsob, jak řešit problémy, řekněme obecně třetího světa, které ti migranti pocházejí. Já když jsem viděl nebo četl několik takových úvah na toto téma, nebo viděl několik videí, které se hodně šíří na YouTube, tak mě docela zaujalo to, že tento systém v podstatě umožňuje těm lidem, těm autorům těch příspěvků si tak jako umýt ruce a říct prostě, my tady teda ty migranty přijímat nebudeme a vymyslíme něco humánního, co jim pomůže tam doma. Takový leitmotiv toho je let's help them there, jako nepouštějte sem, ale pomožte jim tam. A to, co spojuje tyhle ty příspěvky, čeho jsem si všiml, že nikdo už neříká, jak to má vypadat ta pomoc tam, co se teda konkrétně tam má dít, tak jsem si říkal, že se podívám na některé, že sám si vymyslím některé návrhy, co by se tam mohlo dít a zároveň sám zpochybním. Takže vlastně nenabízím úplně alternativy, ale spíše snažím právě zpochybnit ty možné alternativy. Tak na úvod bych chtěl také říct, že já sám patřím k lidem, kteří si myslí, že je dobré do určité míry migraci kontrolovat, mít nad ní nějakou kontrolu základní, nějakým způsobem se jí snažit usměrňovat a snažit se mít o ní přehled. To znamená, tím chci říct především, nechci se teď zabývat těmi důvody, které mě k tomu vedou, často jsou tady odlišné důvody od těch, které uvádějí autoři těch zmiňovaných videí, ale mám k tomu také své důvody a proč to říkám, protože mi to není úplně jedno, co se tady s tím tématem děje a chci říci, že nechci nějakým způsobem zesměšňovat ty lidi, kteří tvrdí jako to let's help them there, jakože prostě pomůžeme jim tam, protože já si myslím, že by se tím člověk měl zabývat. Takže tolik na úvod a teď tedy jak na to. První, co lidé, kteří se zabývají migrací, řeknou, že vlastně ta migrace samotná těm lidem, kteří zůstali ještě v těch zdrojových zemích, pomáhá. Je to především tím, že existuje systém tzv. Remitencí, což určitě všichni znáte. Nejsou to tedy jenom remitence finanční, ale dá se říct i remitence sociální. Ty remitence, to je velmi, velmi zásadní záležitost z hlediska světové ekonomiky. Často to jsou obnosy, objemy, které jsou mnohonásobně vyšší než veškerá rozvojová a humanitární pomoc. Mnoho zemí dokonce z těch remitencí v podstatě těží jako ze základního zdroje jejich hrubého domácího produktu. Nemusíme vidět někam daleko, ale třeba taková Moldávie, nevím, jak je to dnes, já tady statistiky úplně nesledují každý den, ale vím, že po dlouhou dobu remitence tvořil vlastně největší podíl jejich HDP. To znamená peníze, které posílají migranti zpátky domů. Takže to rozhodně není zanedbatelná věc. Dále jsou tady ty sociální remitence takzvané, to znamená v podstatě jakési know-how, jakési třeba i politické názory a samozřejmě vzdělání, nějaké expertizy, které ti migranti získají venku, získají v zahraničí a potom je přivezou zpátky. To znamená, dochází tady k něčemu, čemu se říká drain circulation, jakože prostě ten migrant získá nějakou znalost venku a potom ji přinese zpět a tam pomůže vlastně té zdrojové zemi, anebo se teda to nazývá obecně těmi sociálními remitencemi. Takže to také vlastně pomáhá rozvoji těch původních zemí. A
zároveň, jak jsem říkal, já sám teď budu trošku šťovrat do těchto těch možností a sám je zpochybňovat, takže ti, kteří se těmi remitencemi zabývají, zároveň hnedka mi na to můžou říci, že remitence mají také spoustu negativních efektů a že velmi často právě tu migraci naopak ještě akcelerují. To znamená, že nezpůsobí růst, nějaký rozvojový růst té původní země, která by vlastně najednou tím vznikajícím rostoucím bohatstvím ty lidi saturovala doma a už by neměli potřebu někam jít, ale velice často způsobují to, že ti lidé, kteří vlastně celou dobu chtěli někam odejít, tak najednou už na to mají ty prostředky a vlastně dosáhnou určité úrovně, kdy se teprve mohou hnout z toho domu a odejít. Takže to často ty remitence způsobují, takže vlastně oproti těm původním předpokladům naopak tu migraci ještě vyšují. A zároveň taky velice často nepomáhají rozvoji té země, nepomáhají té celkové ekonomické situaci té země. Velice často proto, že například pomáhají jenom určitému segmentu populace, pomáhají vlastně vybraným jednotkám, ať to jsou ty rodiny nebo třeba nějaké lokální komunity, a dost často se netýkají jaksi celé nějaké sociální, celé nějaké ekonomické struktury, takže remitence velice často vlastně například zvyšují sociální rozdíly v té dané zemi, činí spoustu lidí vlastně najednou závislí na nějakém vnějším zdroji financí. Takže ani v tomhle tom se nedá úplně jednoznačně říct, že to je jakoby ta jasná cesta. Ale dejme tomu, že to stojí za zmínku, že ty remitence zde existují a nedá se o tom nic tvrdit úplně jednoznačně. Pak je tady další možnost, co tedy dělat tam v těch rozvojových zemích, aby se vlastně nějakým způsobem člověk dotkl těch kořenů té migrace a pokusil se tu situaci těch rozvojových zemí zlepšit, aby k té migraci tolik nedocházelo. A to je ještě zmiňovaná rozvojová pomoc. To znamená, vlastně přijímá nějaká finanční pomoc bohatých zemí takzvaného západu nebo řekněme tedy v té exační terminologii těch cílových zemí, těch destinačních zemí, těm zemím zdrojovým. A to je pochopitelně věc, která opět vyvolává řadu otázek. Myslím si, že tímto směrem především míří ti, kteří jakoby říkají velice snadno, že tedy zamezme migraci a pomožme jim tam, tak asi bych tak tipnul, že mají na mysli tu rozvojovou pomoc, protože to je taková jakoby nejznámější forma toho, jak se aspoň obyvatelé západu domnívají, že pomáhají těm zdrojovým zemím. Ale opět bych se zde chviličku zastavil a pokusil se na to pohlednout více stran trošku kritičtěji, protože bohužel velice často ta rozvojová pomoc má vlastně podobné efekty, jaké jsem zmínil v případě těch remitencí. To znamená, myslím tím tady ty negativní efekty, to znamená, že velice často pomáhá jednotlivcům, vybírá si, je to pochopitelně záleží na typu té rozvojové pomoci, ale dost časté jsou ještě formy pomoci, které vycházejí například ze známého programu, který v Čechách také od dlouhou dobu existuje. Já sám jsem měl možnost vlastně pracovat v týmu, který se tím zabýval, takže vlastně se tak trošičku kriticky vracím ke své pracovní minulosti a tomu se říká ruce na dálku. A pochopitelně těchto programů je spoustu, jsou různé variace na tohleto téma, ale principem tohoto programu je vlastně to, že se pomáhá vybraným jednotlivcům. A velice často ten efekt není ten, že by ti jednotlivci, kterým tedy my jakoby ze západu darujeme to vzdělání, darujeme jim nějakou jako ekonomickou výši, takže by zůstali doma a pomáhali té své komunitě, ale velice často tím výsledkem je právě to, že v momentě, kdy lidé dosáhnou nějaké úrovně, která už je kompatibilní, nebo která už je česky konkurenceschopná nebo nějak tak na nějakém širším trhu, tak v ten moment opouští ty své původní komunity a vlastně migrují pryč. Takže v podstatě to investované vzdělání vlastně mizí a dá se říci, že ta původní komunita je na tom ještě hůř, protože ztrácí právě ten vypiplaný mozek, který už předem byl identifikován jako schopná osoba, která by mohla pomoct těm lidem, byl v ní investován nějaké vzdělání, spoustu let, peněz, hmotné a další.
další podpory a najednou ten člověk vlastně mizí a odchází buď v rámci toho státu do nějakého města velkého a už se vlastně nevrací do té původní komunity, anebo pokud se mu to podaří, tak někam na západ, respektive na sever. Takže to je ta rozvojová pomoc i v případě, že se pomáhá sofistikovanějším způsobem na nějaké komunitní úrovni. Například v současné době je takový trend, tedy nějakou dobu ten trend existuje, ale je to velice zajímavá věc, takzvaných self-helping groups, to jsou v podstatě takové jakoby skupinky, které se zakládají, je to velice populární v Indii, ale i v různých afrických zemích, skupinky, které v podstatě fungují jako takové malé ekonomické vlastně komunity na úplně takové jaksi komunistické báze, znamená sdílejí veškeré své zdroje, které mají společně, šetří a společně potom investují do různých dalších věcí, nakupují si další nějaké statky, které potom produkují další bohatství. A je to velice propracovaná věc, ale problém je ten, že často tomu chybí takzvaná exit strategy, v momentě, kdy prostě ten hybatel západu, který to tam přinese, ten know-how, který dá nějaký jakoby počáteční vklad, tak v momentě, kdy odejde, tak i vlastně tyhle ty poměrně propracované způsoby potom dost často mizí, postupně prostě nějak degradují a vymizí. Takže tohle to je další problém. A pak když ještě jdeme na vyšší úroveň, celostátní, tak ta rozvojová pomoc velice často způsobuje to, že v podstatě udržuje nějaký jakoby patologický systém vládnutí v té dané zemi. Opět zde docházejí k určité závislosti té zemi na té vnější pomoci. Dochází zde k růstu korupce, velice často momenty, kdy tam přicházejí nějaké velké sumy. A v podstatě ta situace té země se ještě zhoršuje, což generuje ještě větší migrace. Takovým typickým příkladem je Eritrea, která je jednou, snad opět říkám, nesleduju statistiky každý den, ale po nějakou dobu byla jaksi v těch absolutních číslech nejvyšším příjemcem rozvojové pomoci na světě a zároveň jedním z nejvyšších jaksi zdrojů nebo s jedním z největších zdrojů migrace pryč té země, znamená migrace. Takže to je takový paradox, že vlastně ačkoliv ta země pobírá takový obrovský množství, tak který už by v ideálním laboratorním stavu už měla na úrovni Švýcarska nebo něčeho takového, tak je vlastně na tom čím dál tím, to bude tam teď ještě větší míře prchají. No a teď, když už se dostaneme k těm věcem, které já považuji osobně za ty klíčové, které skutečně mohou pomoci těm zdravým zemím, tak tam opět narážíme na určité problémy a to je zásadní problém, takže to nikdo nechce dělat. A jedním z takových forem, po které vlastně spoustu těch zdrojových zemí migrace, řekněme těch rozvojových zemí nebo těch zemí třetího světa, nebo ať už si použijete jakýkoliv termín, to je jedno, tak jsou přímé zahraniční investice. To znamená, ty země často říkají, nechceme tu pomoc, my chceme investice. A problém je ten, že pokud se podíváte na situaci těch zemí, tak ty země jsou vlastně každý nějaký ten hodnotící index těch zemí, nebo ta stupnice, která je na ně aplikovaná, tak ten index je někde úplně dole. Vlastně ty země nejsou doporučovány prakticky k žádné formě investice, takže každá soukromá firma, která si nějakým způsobem zvažuje zisky a rizika, tak si po každé železnou pravidelnosti vyhodnotí, že do takové země prostě nic investovat nebude a v tom případě vlastně ta země zůstává furt na té své počáteční fázi, té své krizi, v které se nachází. Takže tam je veliký problém, že ty investice jsou skutečně potřeba pro to, aby vznikaly, dejme tomu, takový ten základ té ekonomiky, to jsou ty small and media size enterprises, takový ty střední a malý podniky, které vlastně tvoří to podhoubí té ekonomiky a ty bez těch investicí nevzniknou prostě. Ale jak říká problém je to, že se toho nikdo nechce chopit. Jenom bych chtěl zmínit v tomto případě situaci nebo určitý model, který třeba v Africe je nyní na vzestupu a který je poměrně zajímavý a není to žádný můj objev, spoustu lidí se tomu věnuje a i v českých médiích se to docela píše, a to je pronikání Číny do Afriky. A vlastně ty Číňané, když se na to podívám, že já jsem měl sám možnost například v Ugandě, kde jsem tedy páchal dobro po nějakou dobu, tak musím vidět, jak ty Číňané vlastně fungují v té zemi.
A je to přesně to, co ta země vlastně potřebuje, ale ještě musím říct k tomu A, musím říct za chvilku to B, ale jenom řeknu nejdřív ten začátek, že to je právě, že oni vlastně přinášejí ty investice, které jim tam potřeba a stěhují se vlastně společně s těmi penězi, což je hrozně důležitý, že oni sami zakládají ty malé a střední podniky a vlastně jakoby tu ekonomiku nastartovávají ze zdola. Což je to, co ta Uganda a to, co spoustu těch zemí, do kterých se stěhují, není v Africe potřebují. A vlastně to je něco, co v minulosti dělali jiné menšiny v těchto těch regionech a měli přesně tu samou roli, jako mají nyní ty Číňani, kteří vlastně tvoří takovou jakoby tu městskou střední třídu, která nastartovává tu ekonomiku ze zdola. Ať už to byly například Židé v severní Francii, v severní Africe pod francouzskou správou, nebo to byly Indové právě v této východní východoafrické oblasti pod britskou správou, kteří vlastně říkáte, že ty Indové vlastně jsou plynule teď nahrazovaní těmi Číňany. Tak problém ovšem je v tom, že na rozdíl od těch minulých menšin, které byly spíš takovým jakoby submisivním postavení, tak ty Číňané tam přicházejí jako s obrovskou ekonomickou, nejenom tedy ekonomickou, ale s obrovskou politickou silou a vlastně se s těmi zeměmi dělají, co chtějí. Stojí za nimi jedna prostě z největších supervelmocí světa, která přináší i určité jaksi hodnotové postoje, to znamená ten kapitalismus, který tam ty Číňané provozují, je na úrovni takového grinderského kapitalismu z počátku 19. století, který je určitě místním obyvatelům neuvěřitelně brutální. Takže oni vlastně na jednu stranu tam skutečně ty Číňané přinášejí ten kapitál a opravdu tam s tím žijou a vlastně tu ekonomiku startují, ale na úkor toho, že pro ty místní obyvatele je to strašně, strašně tvrdá lekce a pochopitelně se tomu spírají, jak mohou. Takže to je takový paradox toho čínského modelu, ale musí se uznat, že to je prostě určitý směr, kdy se ty země pomalu nějakým způsobem nastartovávají ekonomicky. A pak bych ještě dodal poslední věc, a to je nediskriminace, která je strašně důležitá vůči těmto zemím. A samozřejmě to téma nebo ten termín je velice široký a dá se o něm hovořit ze spousty různých pohledů, ale já třeba tím teď myslím, je jednak vnější taková, nebo řekněme, nediskriminace na mezinárodním poli a to je především evropský celní protekcionismus, evropský protekcionismus hlavně v zemědělství, ale i v jiných oblastech, který v podstatě způsobuje, že to, co tyhle ty země, které ten potenciál ekonomický, který tyhle ty země mají, v podstatě nemohou úplně uplatnit, protože dejme tomu ty zemědělské produkty z Afriky, kterých by mohlo být hodně a mohly by být levné, se sem prakticky nedovezou, protože tady takový protekcionismus té vnitřní evropské zemědělské sféry, že vlastně nemají šanci tady ty své produkty uplatnit. Takže to vidím jako docela závažný problém, ale pak je tady ještě větší problém podle mého názoru a to je ten vnitřní diskriminace v rámci těch daných zemí, kdy ty evropské nebo ty americké firmy, které tam přicházejí, se vlastně chovají tak, že podporují určité jaksi jednostranné kliky, dejme tomu v rámci těch zemí, nebo nějaké prostě klany, které v podstatě dále působí naprosto nerovnoprávným pochopitelným způsobem, nijak se nesnaží pomáhat nebo nijak se nesnaží o redistribuci těch získaných prostředků do té společnosti. Jinými slovy, abych to uvedl na nějakém případě, tak ty firmy, pokud například těží nějaké nerostné bohatství třeba v Kongu, tak spolupracují jenom s určitými jakoby militantními skupinami, od kterých přímo kupují ty zdroje a vlastně ty peníze se potom nedostávají nikam dál do té společnosti těch lidí, těch obyvatel celé té země. Pochopitelně ty firmy neplatí žádné daně, neplatí vlastně ani vůbec žádnou tržní cenu za ty reálnou tržní cenu za ty materiály nebo za ty statky, které tam kupují. Takže to je veliký problém tady té vnitřní diskriminace a pochopitelně nastává otázka, co s tím. Tak s tou mezinárodní diskriminací tam by člověk řekl, že může se snažit o nějakou advokaci, takzvaně prostě nějakou lobbying, může se snažit třeba volit strany, které mají ve svém
ve svém programu to, že se pokusí zrovnoprávnit, dejme tomu tady tenhle ten jakoby světový ekonomický systém. Pokud se jedná o tu vnitřní diskriminaci, tak to je ještě větší problém, protože člověk to může jakoby pro své svědomí obejít tím, že si koupí fair trade čokoládu a může si říct, jako, tak teď jsem teda podpořil toho konkrétního pěstitele někde v Zambii, jo. To je jako hrozně hezký, ale vlastně té zemi to prakticky nepomůžete, prostě to jsou úplné jako kapky v moři. Ale to, co by jim pomohlo, když to řeknu hodně na to, bylo, kdyby jsme prostě za takovouhle věc nebo za nějaký mobil platili 200 tisíc, protože to by znamenalo, že platíme za ten koltan a za ten wolfram, které tam jsou v těch bateriích a v těch mikroprocesorech. Takže za ně platíme reálnou sumu, za ně platíme skutečně to, kolik ta věc skutečně by stála, kdyby jsme zaplatili spravedlivou cenu, dejme tomu Republice Kongo. A ne nějakou prostě cenu, která je setinová a kterou zaplatíme nějaké nebo prostě ty firmy, které tam působí, zaplatí nějaké vodůvce, která ovládá nějaký důl a kde prostě zaměstnává na děti, které tam prostě polonahé jako škrabou ten koltan do kama. Takže tohle je věc pochopitelně, která je jakoby mnohem zásadnější a kterou zřejmě nenajdeme v programu žádné politické strany, protože nikdo ani prostě levicový intelektuál, který o tom vypráví na univerzitách, prostě nechce za svoji košeli zaplatit 10 tisíc a kolik by normálně měla stát, kdyby ten uzbecký sběrač bavlny prostě dostal tu spravedlivou mzdu, takže nebo Rašička a Bangladeš. Takže to takhle trošku pochmurně bych rád skončil, protože problém je pochopitelně ten, že potom vlastně pro ty evropské nebo pro ty americké firmy, nebo tomu západní firmy, je mnohem pohodlnější podporovat tady tenhle ten systém toho failed state, znamená těch vlastně rozpadlých států, kde není žádná centrální moc, která by nějak spravedlivě distribuovala ty statky, což je třeba případ toho Konga, které teda nám zajišťuje ty potřebné kovy, které jsou v těch chytrých věcičkách. A nebo je to případ, nebo je to systém, že se podporují vlastně ty diktátorské režimy, které si prostě tu sumu vezmou pro sebe, ale se to těm lidem jako distribuují dál. A to je třeba případ toho Uzbekistánu, který nám vlastně distribuje prakticky veškerou bavlnu, které se vyrábí oblečení. Takže tohle to jsou podle mě velmi vážné problémy, kterými se je potřeba zabývat, pokud se bavíme o tom, co by se dalo dělat, aby lidi neprchali z těch zbídačených zemí. Tak asi to.